Takže dobré, dobře paní, dřív přátelé. Dneska vám ukážu, jak si pustit písničku na Twitchi. Hodně lidí, si mi o to psa hodně lidí si mi o to psalo, hodně lidí mi to říkalo, nebo respektive hodně lidí neví, jak si to pustíme. Takže já vám to teď názorně ukážu. Za prvý, písničky už jsou pouště pouštět dvouma způsobama. Ty dva vám tady ukážu. Je to příkaz pomocí, pří po pomocí příkazu. Jo? Takže dáme do dočetu, můžeme napsat vykřičník Song request. To je první možnost. Druhá možnost je SR Mezera a název písničky z YouTube. Doporučuji, když, už, když jsem chcete pustit písničku, doporučuji si ten název té písničky skopírovat z YouTube, protože může se vám stát, že se vám ta písnička nepřehraje nebo se vám nepustí. Každopádně tady vedle je vlastně ten Nightbot, kde se to vlastně pouští. A už mám skopírovanou jednu písničku, dám tady Enter, a ano a písnička vám tady takhle vyskočí. Jo, vám to teď doma vyskočí a funguje to, funguje to i na uh, zkratku i přímo na song request Bezera a uh, teď si vybereme nějakou další písničku, nějakou další písničku třeba z YouTube. Jo, Cet nějakou další písničku z YouTube si tady pustíme. A skopírujeme, dáme tam další písničku, a obě dvě fungujou. A mělo by vám to tam vyskočit. O, takže tady ta písnička zrovna nefunguje. Jo, vyskočilo vám to tady. A máte tady písničku další, a vyskočila vám tady ta písnička, přátelé. Jo, takže obě dvě, obě dvě písničky uh, fungují. Takže uh, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte hodit odběr, nezapomeňte hodit like a nezapomeňte, využívat se pod Ketrko, z Gaming, drží přátelé, já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa nebo dalšího streamu. Zatím čau.